Valtice již po 28. hostili Mezinárodní letní školu staré hudby. Díky tomuto festivalu potěší prostory Valtického zámku každého milovníka hudby, tance, herectví a jejich kombinací. Mezinárodní letní škola je akcí jak pro přihlášené účastníky, tak pro širokou veřejnost. Atmosféru slavnostního zahajovacího večera přinesla naše předchozí reportáž. Nyní vám předkládáme záznam čtvrteční barokní noci, jejímž tématem, jak už název vypovídá, bylo baroko všemi smysly. Valtická barokní noc je jedním z vrcholů týdne valtických hudebních randevů Valtice, série koncertů a další vystoupení, které probíhají během večeru na Valtickém zámku a jeho okolí v rámci tento rok již 28. ročníku Mezinárodní letní školy staré hudby. Celá myšlenka festivalu hudebních randevů vznikla mnoho let zpátky, kdy jsme začínali s lektorskými koncerty, kde vystupovali lektoři, kteří právě působí tady jako vyučující na Mezinárodní letní škole, a později vlastně ten koncept začal růst, začaly přicházet nové nápady, nové impulzy a samozřejmě v návaznosti na velkou rekonstrukci a projekt Národního centra divadla a tance se začaly plánovat programy mnohem velkorysejší, až jsme vlastně dospěli do tohoto momentu, kdy nejenom Valtická barokní noc se stala velkou událostí tady v regionu letnicko-valtického areálu. Noc plná tance, hudby a herectví plně využila nově zrekonstruovaných prostor Valtického zámku, které jednotlivým představením na oplátku poskytly dokonalé kulisy a díky kterým mohou projekty letní školy nabývat na velkorysosti a velikosti. Zámecké divadlo hostilo představení v rytmech a melodích s tureckou tématikou s názvem Turkérie, které bylo plné šavlových tanců a kterým se linul uhrančivý hlas tajemné harémové zpěvačky. Celým večerem provázely postavy z Commedia dell'arte, aby návštěvníkům ulehčili pohyb v tomto lichtenštejnském sídle. Moje dcera tady vystupuje na tom letním táboře té staré hudby, tak my jsme taky přihlášeni jako pasivní účastníci, zúčastňujeme se těch koncertů a podobně. A tohleto kostýmované průvodcování jsem považoval za velice příjemné zpestření. Proč jste se rozhodla zúčastnit festivalu? Protože jsem chtěla něco vyzkoušet nového, je to pro mě zkušenost. A je to poznávání lidí, prostředí. Na Moravě jsem nikdy nebyla, takže je to pro mě vlastně i nová zkušenost i s tím krajem. Zámecká kaple návštěvníkům nabídla soubor Societas Incognitorum, který zaspíval polyfonní hudbu 16. a 17. století. Samotnou barokní noc zahájil koncert Vzhůru nad ptáky souboru Ritornello v zámeckých jízdárnách. Dnes jsme dělali z různých archivů po celé zemi a i zahraničí vlastně dochované české písně, které zcela jistě zněly i tady ve Valticích barokních a zpívali je ne jedni druzím jako nějaký koncert, ale byl to prostě taková party, takový dýchánek, kde si všichni zaspívali píseň okolo stola. Těch písniček je strašně moc a my jsme z nich vybrali jenom část jako návnadu, když jsme u té lovecké a pytlácké tematiky. Na někdy příště, tady Valtice si o to říkají, takže při sklence vína pospívat, to myslím, že tak akorát. No a mezi to jsme zařadili některé písničky instrumentální, skladby, které buď imitují ty ptáky, třeba Slavíčka v noci, jak zpívá, anebo u kolébavky, u spávanky, tak jak bylo dříve všeobecným zvykem zpívat dámě pod oknem kasací, anebo panstvu pod oknem hrát kasací, čili vlastně u kolébavku. Někdy to byla i milostná písnička, kterou teprve ta
noc a milostné kolébání začínalo a někdy to bylo kolébání do sna, takže takové ukolébavky někdo improvizoval a někdo je prokomponoval. No tak my jsme hráli některé prokomponované, ale ještě jsme si je dokomponovali. Takže se sem vlastně vrací to, co tady už bylo. A tornare je vracet se, italský ritornare je vracet se znova a znova. A když se vrací ritornello, jak se jmenuje náš soubor, tak je to něco maličkého, co se vrací, čili vlastně refrén pro ty lidi. Tak lidi se tady k nám přidali a zpívali statečně, nevím jestli povzbuzení valtickým vínem, ale je to příjemný moc. V nově zrekonstruovaných jízdárnách pak pokračoval program s názvem Nejen král tančí, v rámci kterého se návštěvníci společně učili jednoduché a veselé barokní tance. Taneční program vedla lektorka Kateřina Klementová a my jsme se jí zeptali, jaké tance hosti tento večer naučila. Mohli se tady naučit tance, které se skutečně tancovaly ve Francii v druhé polovině 16. století. Zapsal je dokonce jeden kněz, což je zajímavé. Nejen ty dospívající účastníky letní školy učila Kateřina Klementová po celý týden v třídě dramatické výchovy a tance. Učím tady tance 15. století italské, potom ještě mám na starosti třídu mládeže od 8 do 15 let a děláme taky takové legrační renesanční tance. Na Mezinárodní letní škole staré hudby vyučují lektoři z celé Evropy a stejně mezinárodní je obsazení účastníků festivalu, kterých letos do Valtic přijelo na 300. Každý večer Valtického týdne staré hudby se na různém místě zámeckého areálu koná koncert, na kterém vystupují lektoři a hosté festivalu. Mezinárodní letní škole staré hudby se účastní více než 300 účastníků z celé Evropy, přičemž účastníci kurzů navštěvují v rámci svého kurzovného večerní programy pořádané v rámci hudebních randevů, ale samozřejmě všechny večery jsou otevřené také veřejnosti a my vřele vítáme všechny například na sobotní představení Král Artuš.